Zdar lidi! Dnešní challenge bude plná šlehačky. Takže dneska to bude celkem jednoduchý. Musíme spořádat tady tu jednu šlehačku ve spreji, která má 250 gramů v co nejkratším čase. Takže dneska to bude na rychlost. Fakt si dáme záležet, aby to bylo co nejrychlejší. Ověření to sice nemáme, ale možná to bude český rekord, protože na českém YouTube ještě tohle nikdo podle mě nedělal. Šlehačky máme zavřený. Máme ještě nevodištěnou pojistku. Abyste věřili, že jsou originál plný, jo? Takže si je podjistíme tady před kamerou. Tak. Tak. Pořádně natřepeme. To je základ. A dáme se do toho, jo? Že já spustím čas a opravdu co nejrychlejš, to musíme zmáknout. To je čas. Jseš připravený? Takže, 3, 2, 1, start. Dobra. Co nadechána. To je dobrá. Tyjo, to je bezrný. Kurva. Čas. Pět. 2:51. Jsem spořádal hromady. Ty vole, to je žádná. Jsi si měl nějaký hrebel, který to bylo málo. To jsi měl dír ze spoda. Jeď. Počkej, já si to musím vychutnat, to nezažívám často. Pojď, Luboši. Pojď. Dělej, polikej to. Pojď! To mi nepomáhá, bo. Tyjo, ta šlehačka byla hrozně pěnila. Prostě já jsem si jen tak crknul ze začátku do pusy. A měl jsem takhle úplně plnou. Já jsem čekal, že to tam vystříkám půlku, ty vano, do té pusy hnedka. A to bylo a už jsem musel to zavřít, že jsem měl půl chupu. Ježišmarja, on se s tím, ty vole. Takhle, kdybych já, to vždycky na mě takhle musel čekat, já nevím, jestli bych ty vole. Mě by bylo trapně normálně. Mě by bylo trapně. Oni víš, jak to vždycky ty. To je hrozný, to je, ježišmarja, když on to prodlužuje, to video. A bobeček nakonec. 4:20. Tak to nevím, jestli to bude český rekord. Ten můj jo. Ten můj jo. To bylo jako možná, to bylo po 3 minuty jo. No. Ty vado, dobře.
Komu čest, tomu čest teda. Díky, díky. Takže tolik naše šlehačková challenge, no. Bylo to náročný. A hodně zajímavý teda. Nečekal jsem to, že to bude takhle fakt pěnivý. Fakt je to na objem hodně. Já jsem čekal, vždycky, když si to něco postříkáváme, tak to vypadá, že je to strašně malý množství, ale já jsem udělal srk a měl zde plnou pusu. No, jako to jo, no. To se to nezdá. Možná je to i tady těma super nástavcema. Třeba jo, třeba je to zrovna kvalitní, jsme vybrali nějakou fakt jakoby top pinivou. Pivaro, to fakt normální šlehačky se rozpouštějí v puse nahned. A tady to prostě jsem měl plnou pusu, vůbec to nešlo, musel to polikat, to má napěněný. Takže to už je dneska všechno. Šlehačková činnost je za náma. A vy se těšte na příští týden, protože nás čeká vánoční challenge! Přesně tak, blíží se Vánoce, takže 23. prosince, den před Vánocema, se můžete těšit na vánoční challenge. A co to bude, to se nechte překvapit. Takže se mějte a čau. Čau. Já jsem vyhrál, já jsem vyhrál. Můžeš ještě... Ha ha ha.